A se mnou ve vysílání už jsou klimatický aktivista Arne Springorum, zakladatel českého spolku Poslední generace. Dobrý večer. Dobrý večer. Díky, že jste s námi. A také předseda strany Motoristé sobě Petr Macinka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Springorume, včera německá policie uskutečnila razii proti aktivistům Poslední generace. Odkud jste to sledoval? S jakými pocity? Já jsem už byl v Praze a jsem se to dozvěděl až odpoledne. A pocity u toho jsem měl míchaní, protože z jedné strany je to hrozný, když vám jako v 6 ráno rozbijou dveře a přijdou ozbrojení policajty jako do bytu a v podstatě všechno jako tam nic nenechají na svém místě a vám berou jako mobil a počítač a možná i našli nějaký vteřinový lepidlo a leták. Z druhé strany my jako aktivisty, které jsou v občanském odporu, do určité míry potřebujeme ten protivítr ze strany státu. A to, co se stalo včera v Německu, vlastně nám ohromně pomohlo. Proto teď proběhne celým Německem obrovská vlna solidarity, jsou spontánní demonstrace na naši podporu. A jsme vybrali teď za posledních 40 hodin skoro tolik peněz, jak od počátku ledna. Já bych jenom podotkla, že té razy předcházelo to, že od 19. dubna jste uspořádali 250 silničních blokád v Berlíně. Petře Macinko, jak jste tu situaci v Německu včera sledoval? Promiňte? To s tím vůbec nesouviselo. Jako z právního hlediska tohle, ta razie byla spojený s akcemi Letzte Generation před rokem. Dobrá. V každém případě na sebe upozorňujete, na tom se asi shodneme, že se o vás ví. Petře Macinko, znovu, ty události v Německu. Dnes se hledá cesta, jak s aktivisty u nás vycházet, naložit, zacházet. Máte za to, že ta reakce policie v Německu, tak jak to vypadalo, byla vlastně přiměřená? Připomínám, že to hnutí se ohrazuje, že se staví za životy všech lidí a proto se třeba lepí k silnici. Ne, tak já samozřejmě se tak trošku jako žárlivě dívám na policii v Německu a orgány v některých jiných zemích, které už tady toho pána, který je se mnou dneska v diskuzi, označili za extremistu a za zločince, protože on je odsouzený zločinec soudem v Británii. Všiml jsem si, že ještě několik dnů zpátky byl v německém vězení a něco vykládal, že drží hladovku, tak jsem si říkal, že bych mu rád popřál, aby v té hladovce dlouho vydržel. Teď už to vypadá, že z toho vězení zřejmě uprchnul, ale já bych chtěl říct, že při pohledu na zásahy těch státních orgánů a represivních orgánů v jiných státech, to nemohu hodnotit jinak, než že sledujeme v České republice u nás vlastně absolutní nefunkčnost našeho systému. Toto jsou Last Generation a Extinction Rebellion, jsou normálně teroristické organizace. Je vidět, že v Německu proběhl obrovský vážný zátah, kde prostě policie nemilosrdně prohledala několik asi 15 nemovitostí na území několika spolkových zemí. Zabavuje jim ty finanční dary, kterými se chlubí, protože podezřívají, že jimi financují terorismus, všechny obvinují ze zločineckého spolčení a tak dále. U nás se je to, že pražský primátor tady tyto lidi zve na kávu, jedná s nimi, prosí je, aby to nedělali, nadále jim ale poskytuje legální pouvoir k tomu, aby tady tyhle ty nátlakové extrémní akce mohli dělat. Ministr vnitra na to nic neříká, policejní prezident nic neříká, policie jim zajišťuje ochranu, kterou se oni dokonce na svých stránkách chlubí. Přijďte na naši teroristickou akci, protože naši bezpečnost zajišťuje policie České republiky, což je neuvěřitelné. Takže já bych rád tady tyto státní autority vyzval, aby byl tady s námi radní pro dopravu Zdeněk Hřib a ten se vůči tomu ostře vymezoval a ty debaty, které vede pan primátor s aktivisty, jsou řekněme preventivní. Dobře, ale pořád jsou tady jedna blokáda za druhou, už to trvá od března a mají, myslím, že naplánováno do konce června, takže je to pořád, neděje se nic. Já myslím, že neskončí ty blokády, pane Springorume, první věc, asi jen tak neskončí ty blokády, předpokládám tady v Praze, ale možná jsou tady věci, vůči kterým se chcete ohradit. Předpokládám, že jste přinejmenším neuprchl z vězení. Neuprchl, já jsem ani nebyl ve vězení, ale ve vazbě na jeden den. Ale vlastně o tom to tady není. Spíš je to o tom, když pan Macinka a další lidé asi na základě i toho, co píše Český tisk, šíří tady fámy jako o teroru a takových věcí, tak je to docela, nebo
je to nebezpečné. Jo, my jsme včera měli ten pochod na magistrále a dvakrát auta se snažili do nás najezdit. Promiňte, o teroru, to jsou slova pana Macinky, ale já bych jenom, aby jsme to srovnali, vy jste považován za radikálního aktivistu, ani to nepopíráte. Jak jste řekl, v Německu jste byl ve Rozhodně ne, vazbě, rozhodně u ne, soudu ale jste jako je tam dostal velký. podmínku, jestli se nemýlim, a vaše členy stíhají, prohledávají a organizace je podezřela, že jste zločinecká organizace, tedy ne teroristická, ale zločinecká organizace, abychom tedy správně ty termíny Jo, používali. Je to tak to tak? správně, tam to vedu na správnou míru. Jo. V Německu je velká diskuze o tom, ta je správně, jako nás podezřít toho, že jsme zločinecká organizace. A několik jako státní zastupitelství, mezi nimi i berlínská státní zastupitelství, kde jsou největší dopady našeho aktivismu, řekla ještě před týdnem, to je absurdní. Tohle označit. Dobrá, jo? Pojďme k že meritu pak český věci. Tisk o tom píše, pardon, nechte mi prosím domluvit, že pak český tisk o tom píše, že jsme zločinecká organizace, je podpasovka. A je Já to jsem faul, řekla, a tak citovala jsem z českého spojený. tisku, že jste podezřelí, že jste zločinecká organizace. Na tom se shodneme. Tak to je. Tak je to správně, děkuji. Ale je to velice kontroverzní v německé justici diskutovat. Uvidíme, jo, jak to dopadne, o tom rozhodne soud, na tom se asi shodneme. Jsme nenasilně chtí, které stojí velmi silně s oběma nohama v tradice Martin Luthera Kinga, jako v tradice Gandhiho, které všichni používali občanský odpor, aby dosáhli něco, co jinak ve společnosti nešlo dosáhnout. Tak a řekněte jednou větou, čeho chcete dosáhnout? Jednou větou, možná slovem, určitě to máte zpracováno. My chceme dosáhnout, aby lidstvo vlastně vzala klimatickou krize vážně. A to začínáme jako v Praze, jako s velmi mírným požadavkem, které dává spoustu lidem hodně smysl, a to čicítka po Praze, abychom třeba už neměli jako žádný mrtvý. To je začátek. Petře Macinko, my jsme o třicítce v Praze mluvili, ale když se zamyslíme nad tou věcí. Vy sám jste zamířil do politiky. Za prvé mě napadá, určitě jste zamířil taky z ideály, že chcete měnit svět k lepšímu, to k politice patří, jenom k tomu používáte v podstatě jiné metody. Co vám na tom vadí? Je to to omezování té svobody jiných? Podívejte se, metody, které se ve materiálně právní společnosti mají používat, tak jsou, když někdo chce prosazovat nějaký politický program, tak jsou volební. Není možné prostě dělat násilné akce a brát se jako rukojmí veřejnost. Já bych teda jako jenom opravdu řekl, že já se shoduji s těmi názory, kteří tvrdí o Last Generation a Let's the Generation, že to je zločinecká organizace, protože před 14 dny třeba se stalo ve Vídni to, že sanitka v důsledku blokády podobných šílenců, jako je pan Springorum, který vede stejnou buňku teroristickou v Praze, tak nemohla sanitka projet, a když přijela za tím pacientem, tak ten už bohužel byl mrtev. Nemusel umřít, kdyby tam nestála blokáda. A já úplně zírám, když poslouchám pana Springoruma, který říká, no ale to ne my za to můžeme, to můžou ty auta, které tam stojí a dělají tu zácpu, když my je blokujeme. Máte na Takže to argument, to je prostě pro mě, to je zločin. Jako. Zůstali jsme stále, jdeme po, nedostali jsme se k podstatě, ale máte na to argument, na to, co teď řekl pan Macinka? Je pro mě velmi těžko s panem Macinkou vážně debatovat, když mě neustále označuje za teroristou. Já myslím, že to je extrémně lidé, jako nedůstojný oproti jako skutečným obětům jako terorismu, které existují ve světě. Pojďme. Nenasilně organizace. Musím říct, že vaše organizace je v Londýně britskou protiteroristickou policejní skupinou označena a dána na seznam proti nebo islamistických bojůvek a teroristů, takže vy jste na stejném seznamu. Pojďme zpátky, prosím, tady právě pane Martinko. Teďko bych se opravdu musel jako do toho jako vložit, protože tohle je falešná informace. Tohle se stalo před 3 roky a policie během jednoho měsíce přiznala, že to byla obrovská chyba a stáhli jako hnutí Extinction Rebellion toho seznamu. Pánové, a proto jste byl ve vazbě, jo? Pojďme se vrátit blokádám silnic, to ty lidi zajímá. Pane Springorume, to, co sledujeme, blokády silnic, je to dost radikální, chtěli byste být ještě více radikální, nebo toto je vrchol a až docílíte, řekněme, třicítky po dohodě s městem v nějakých oblastech, tak to skončí. A nebo chcete jít dál? To mě zajímá. Zavedení třicítky jako naši budoucnost nezajistí.
jo, tak rozhodně budeme jít dál. A třeba jako budeme dále i v Německu upozornit na to, že německá vláda už 2 roky porušuje německou ústavu podle rozsudku ústavního soudu z roku 21. Zůstaňme v Česku. Pan Macinka označuje to vaše chování za extrémní. Je to extrémní, nebo jsme ještě extrémní klimatický aktivismus tady nezažili? To mě zajímá. Co můžeme čekat? Já myslím, že náš aktivismus je stejně extrémní, jak třeba byl tenkrát považování jako podepsaný charty 77 za extrémní. To vždycky záleží jako v tom kontextu, v tom systému. Tenkrát byli nenasilní, tenkrát šli do lochu jako za ten její aktivismus. A my počítáme, jako, že tady to bude jako, že to bude mít následky. My se k tomu jako postavíme jako čelem. Když chtějí nám dát pokutu za to, tak klidně my to bereme jako soudní cestu. Pevně věříme jako právní stát, jsme demokraticky orientovaní všichni, ale jsme v situaci, kde vědce říkají, že nám zbývají pár let, než můžeme ještě něco dělat, než se spustí jako geologické a klimatické procesy, které jsou bohužel pak už nezradní. A kvůli tomu jsme na ulici.